Takže nám nedlužíte ty peníze, teda, který se nám tenkrát slíbil? Nedlužím vám žádný peníze. Vy si myslíte, že nám je nedlužíte? Na to si dávám moc dobrý pozor, abych nikomu svoje peníze nedlužil. Jo? Tak nám asi pan koretář nedluží, no. Hezký den, pane koretář. Hezký den. Tady to taváte, jo? Irák, jo? Jo, zaspívej, kámo. Nebo? Počkej. I saw Mara Chumaro Chuchun Dai Yakerel Moon Dai Marahu Marahu I saw the trauma Yuta Yutanel Yutanel I saw Mara Chumaro Chuchun. Já už dál nemůžu. A dobrý to je, kámo, jsi hvězda. Jo. Čeko, díky. Ahoj. Čau. Tak co je náš Liberec?